Ahoj, já jsem Vláďa Šmicer, ambasador týmu Entropic. Ten kontakt proběhl přes Honzu Koukala a sympatický jste mi byli. Dá se říct, že to vzniklo z jednoho kafe, z jedné schůzky jste mě dostali a proto Entropic, protože to bylo příjemný ten čas s vámi, vysvětlili jste mi, o co vám jde a protože mi připadá, že Entropic má budoucnost a myslí to opravdu vážně a chce být opravdu jako profesionální tým na velký úrovni a já jsem rád hrál a působil v týmech, který měli nejvyšší cíle, jako je třeba že Liverpool a Slavia a jiný týmy. Proto jsem si vybral Entropic, protože věřím, že můžu něčím pomoct já a na druhou stranu Entropic mi to může vrátit taky, takže je to taková oboustranná spolupráce, kdy věřím, že to přinese jenom samý plusy. No, poprvé v životě jsem hrál videohru, vím, že to byl táta, byly to nějaký 80 a bylo to něco obrovského, co přines, zapojili jsme to do televize a byl to takový ten tenis, jak se hrál ze strany na stranu s tím míčkem, jak se chytal, byly dvě ty, tak to byla moje první hra, nevím vůbec, jak se to jmenuje, ale hrozně mě to bavilo, No a potom samozřejmě, jak se to vyvíjelo, tak přes Segu až na PlayStation. Já myslím, že ještě doma mám, myslím, že starou Segu, že mám doma ještě. Takže to bylo, jako, když vidím ty hry, na čem se taky ty cartridge, jak se dávali, že to byla ta Sega, tak to bylo úžasné. Řada fotbalistů hraje hodně. Ze zahraničí vím třeba Griezmann, Bale, jo, ty mají své sportové týmy. A z našich v Česku nebo v Čechách vím, že Michal Kadlec je velice dobrý počítačový hráč, hraje několik her, myslím, že mu to jde hodně dobře. A v té mojí éře si už moc nepamatuju, myslím, že i Pavel Mary, že jsme hráli hokejičky proti sobě, ale moc kluků to nebylo, tak vášnivě jako já si myslím, tak jako já, ale občas si to někdo do ruky veme a zahraje si. Nejsladší výhra a nejtrpší prohra, no začnu po tom fotbalovém prostředí. Nejsladší samozřejmě byla výhra v Champions League v roce 2005. A nejtrpší zřejmě asi vyřazení od Řecka v semifinále mistrovství Evropy 2004. To hrozně bylo, tam jsme měli tým na to celé mistrovství vyhrát. Co se týče e-sportu nebo vůbec hraní, tak nejtrpší je každá ta poslední prohra, protože prostě nerad prohrávám. Asi kdybych šel do nějakého turnaje a prohrál třeba nějaký semifinále, finále, tak zřejmě by to bylo asi špatný, že bych se na to vzpomněl, kdyby mě to mrzelo. Ale zatím tak dobrý nejsem, abych se do takových kol dostal až také do semifinálových nebo finálových. A nejsladší, když se mi když postoupím třeba z nějaký divize, třeba z nějaký druhý, třetí do první, tak to jako beru, že to je bezvadný, z toho mám radost. Zápasy většinou prožívám. Ono asi bez těch emocí by mě to asi nebavilo hrát, takže ne, že hážu ovladačem nebo do něčeho kopu, ale na druhou stranu mi není jedno, že jo, jestli prohrou nebo vyhraju. Ale nejhorší jsou taky ty momenty, kdy se to v tom zápase láme. Jsou takový momenty, kdy je to vyrovnaný a potom, když člověk odskočí o 1-2 góly, tak už to nedožene, tak tam jsem naštvaný. No, ale prožívám to. Mám ty emoce, proto mi to baví hrát. Kdybych neměl ty emoce, tak to nehraju. Zkusil jsem několik her, samozřejmě nejenom ty sportovní. Zkouším hlavně ty střílečky, prostě jako Call of Duty, jo. Tak to mě asi baví nejvíc mimo těch sportovních her, jako, protože prostě každý kluk má rád hraje třeba na vojáčky. Když jsem byl malý, tak jsme si s klukama hráli na vojáky venku, že jo, a potom přece jenom ty videohry jsou už tak reální, že to je opravdu jako někdy zážitek vidět, jaká ta grafika je, třeba z té druhé světové války, nebo také, co tam umí udělat, střídáš různý, i že jo, lítáš, seš tanku a takové věci, to mě prostě baví. Pravidelně jsem hrával během své kariéry videohry. Byl to pro mě relax,
Protože jako profesionální fotbalista často seš doma, odpočíváš, kolikrát prostě opravdu není co dělat. A když jsem byl třeba svobodný, nebo potom, když jsem byl třeba s Paučou, ale ještě jsem neměl děti, neměl jsem třeba psa, no, tak toho času je docela hodně, protože říkám, to není, že po nějakým courání venku, když jsi profesionální fotbalista a opravdu musíš hodně odpočívat doma. A ty videohry mi prostě strašně pomáhaly v tom, že jsem zrelaxoval, ten čas uběh a nenudil jsem se. Já osobně nejradši hraju streamy, podívám se spíš, když mi něco nejde a potřebuji něco okoukat, tak to se samozřejmě kouknu, abych viděl, nebo když někdo pomáhá, vysvětluje, jak udělat nějakou fintu, nebo jak dostávám méně gólů v té hře, tak samozřejmě se na to podívám a potom se to snažím nacvičit, abych byl lepší. E-sport v České republice je na vzestupu. Myslím, že se to dá sledovat, dostává se mu daleko větší prostor v médiích, víc se o tom baví, začínají různé e-ligy a prostě různé turnaje. Já si myslím, že to dokazuje to, že je to populární, že doteďka hrálo hodně hráčů, ale teď už se konečně dostáváme k tomu, že to někdo dává dohromady a vytváří soutěže pro ty hráče a i ty jména těch hráčů jsou víc známý. Dřív před pár lety nikdo nevěděl prostě jména prostě e-sportových hráčů. A teď už prostě ty kluci už jsou známí, už se o nich víc píše, už se z nich stávají takový jakoby mezi těma mladýma celebrity a je to velká změna oproti minulosti. V Asii jsou prostě e-sporty úplně jinde. Ten zájem té mladé generace je obrovský. Tam stačí se jít projít a i prostě po městě a tam člověk vidí, jak někde v parku děti sedějí, hrajou si různý počítačové jako na telefonu hry, všude. Je to ohromný boom, nebo ne boom, prostě tam už je to delší dobu. Ta základna těch hráčů je tam obrovská a to hraní je tam úplně prostě normální věc, nad tím už se nikdo nepozastavuje. Já si myslím, že e-sport na olympiádě jednou bude. Myslím si, že ano, protože to odvětví se vyvíjí tak rychle, že se to prostě nedá zastavit a ty tlaky tam už jsou teď, tak si neumím představit, co bude za dalších třeba 5 let, jak se to bude vyvíjet, jestli to bude vyvíjet tímhletím způsobem, tak si myslím, že na olympiádě e-sport bude. No, e-sport v téhle profesionální podobě jsem zaznamenal až v momentě, kdy začali dělat tyhle turnaje. Jako online se hrály, to jsem věděl. V Asii jsem viděl, že jsou prostě různý turnaje, které už tam běží v televizi. Ale abych to zaznamenal tady v České republice, tak to bylo prostě až, když se začali dělat různý turnaje mezi klubama třeba, ty hráči hráli proti sobě třeba za Slávy, za Plzeň nebo takhle. Takže to jsem viděl, že se něco děje a že už je to opravdu, že ty hráči už jsou profesionálové, že už vlastně se tím živí, že už něco umějí daleko víc než jenom my obyčejní amatérský hráči. Takže čeká, až když začaly tyhle turnaje, ale v té Asii, tam to v té televizi už běželo, jako v normální televizi. Tam si člověk přijede na hotel, přepíná si prostě, že jo, programy, říká, co tam asi najde a tam už mají i kanály prostě vyloženě s hracíma prostě, nebo s nějakýma profesionálními hráčima, kteří hrajou různé hry a ostatní se to dívají. NHL hrajou turnaje, hrajou víkendovky a baví mě to, protože tam opravdu hrajou ty nejlepší a člověk si ověří, jak na tom opravdu je a počet výher je ceněný, takže když člověk udělá víc než pro mě aspoň 10 výher z těch 20, co je třeba v NHL víkendovka, vím, že ve FIFA je 30, ale v NHL, když dám víc než těch 10, tu polovinu, tak se spokojen. Moji kamarádi na spojení s Entropikem se samozřejmě vyptávali a hodně. Byli překvapeni, že oni vědí, že hrajou, že strávím nějaký ten čas prostě hraním her, ale nevěřili tomu, že se až takhle do toho zapojím aktivně. A já jsem vysvětlil, že to je prostě věc, která mě bavila od malinka a proto jsem rád, že prostě můžu být blížší těm hráčům, prostě těm nejlepším hráčům těch her, protože se od nich něco můžu naučit
A to mě se na tom líbí. To prostředí herní mě se líbí prostě, tak proto jsem vysvětlil, proč jsem jako vstoupil a stal jsem se ambasadorem Entropiku. Já myslím, že všechny 3 události do sebe zapadly úplně nádherně. Slavia Praha vyhrála titul, FC Liverpool po 30 letech vyhrál titul a asi o týden jsem přeskočil Davida Beckhama, když oznamoval, že on je součástí svého sportového týmu, tak jsem si říkal, aspoň něčem jsem toho Beckhama předskočil, aspoň o týden jsem ho předskočil. Protože samozřejmě všichni víme, že David Beckham to má hrozně moc a jaká je osobnost vůbec ve světě. Takže to jenom ukazuje, že ten e-sportový tým opravdu musí brát lidi vážně, že je to něco, co tady je a co se bude zvětšovat a co prostě čemu se neubráníme. Je to prostě vývoj, přirozený vývoj a řada lidí už si to uvědomuje. Rád bych si vyzkoušel dráhu profesionálního e-sportového hráče, ale myslím si, že už jsem za zenitem, že můj věk, přece jenom moje reflexy, moje oči, za chvíli budu potřebovat brejle, že už to nebude ono, ty moje různé věci, že asi už se do toho nedostanu, ale můžu si vyzkoušet, rád si vyzkouším tu přípravu, kterou musí postoupit ty profesionálové nebo ty kluci, kteří to dělají opravdu, abych viděl, co to obnáší. Jako, nemyslím si, že se dostanu na jejich úroveň, ale rád si vyzkouším to, čím procházím.